poněvadž všechno prohlédat máš, řekl mámeni. Nejprv pojďme na ring, kde se lidé celého světa scházejí. A aj nesčíslné zástupy lidí vidím jako mlhu. Všelijakého věku, vzrůstu, stavu, řádu a povolání tam byli. Jedni chodili, jiní běhali, jiní jezdili, jiní stáli, jiní vstávali, jiní rozličně sebou vrtěli. Tuhle máš to ušlechtilé pokolení lidské, ten rozkošný rozumem obdařený tvor, jenž neskonalého boha je obraz. I dostal jsem chuť podívat se pilněji, mimo okuláry, pochopitelně. A spatřím nejprv, jak každý v houfu masku na tváři nosí. Odejde pak, kdyby sám nebo mezi sobě rovnými byli s níma, a do houfu jíti maje zase připíná. Co to znamená? Ptám se. A to je opatrnost lidská. Nemůže se přece každý druhému ukázat, jaký skutečně opravdu je. Dostal jsem chuť podívat se, jaci ti lidé skutečně jsou. A viděl jsem, že byli trudovatí, prašiví či malomocní. Mimo to některý měl svinský pysk, jiný psi zuby, jiný volové rohy, jiný oslíčí uši, jiný bazeliškové oči, jiný liščí ocas, jiný vrčí pazoury. Některé jsem viděl s vysokotutačeným krkem, některé s kopyty konskými, nejvíce však bylo podobných opicím. Fuj, co to za hnusné, odporné potvory vidím! Co to říkáš? Přes okuláry se dívat máš! Krásným zojem se na ně podívej ještě jednou! Bál jsem se pak, aby mi brýle lépe nepřitlačil. Mlčel jsem. A viděl jsem také smrt. Mezi nimi všude se procházející. Ona kosou ostrou a střelami zaopatřena v duši. Všechny hlasem, aby se smrtelnými býti pamatovali, napomínala. Ale jejího volání žádný neposlouchal. Každý dál svého bláznoství a neřádu hleděl, takže ona střel vytahující. Po nich na všechny strany střílela. Kdo trfen byl, křičel, řičel, řval. Jiní okolo chodící, když ránu uhledli, prchali. Někteří přijdouc, podívali se na raněného chrbticího. A když dýchati přestal, svolajíce zpívali sobě okolo něho. Jedli, pili, výskali. A potom se ho chytili a vlekli a vyhodili jej přes ohrady do tmavé té jámy, kteráž okolo světa jest. Vrátivše se odtud, hýřili opět. Žádný se smrti nevyhýbal, jen dával si pozor, aby se na ní nedíval, i když ona se o něj odírala. Jak je možné, že my bídní smrtelní lidé k neštěství svému slepí jsme? Milý můj, a byla bys už by to moudrost vyčlení na smrt se trápit? Každý ví, že jim neunikne. A proto, když někdo zemře, jiní se veselí přestat mají. Vždyť se jim místo je mnoho, kolik z nás národí. Jestli je v tomhle moudrost, tak tomu nerozumím.